Již tradičně uspořádala tělovýchovná jednota Sokol Moravské Kynice Mikuláštkou Laťku ve skoku do výšky. Tentokrát nezávodili muži, neboť se do soutěže přihlásil jediný závodník, kterým nebyl nikdo jiný než Aleš Sikora z TJ Slovan Podlesí. V nižších věkových kategoriích však bylo skokanů dost na to, aby se sváděly napínavé sportovní boje. Přihlásilo se 39 soutěžících v 8 kategoriích. Svoje skokanské umění přišli předvést předškolní děti, mladší a starší žáci a žákyně. Účastníci byli z Kuřimi, Podlesí, Tišnova a domácích Moravských Kynic. Příjemně strávená druhá adventní neděle tak přinesla kromě sportovních prožitků i řadu hodnotných sportovních výsledků. V kategorii 3 až 4 roky na prvním místě Císařová Viktorie z Moravských Kynic 60 cm. Druhé místo Císař Daniel Moravské Kynice 50 cm. Kategorie 5 až 6 let. První místo Slámová Jana Moravské Kynice 77 cm. Druhá Káleová Irena od Moravské Kynice 77 cm. Třetí byla Procházková Petra z Kuřimi 70 cm. Čtvrtý byl Koláček Martin z Moravských Kynic s výkonem 70 cm. Kategorie 7 až 8 let. První místo Večeře Štěpán Moravské Kynice 95 cm. Druhé místo Dušek Vojtěch z Tišnova z 90 cm. Třetí byl Votýpka Martin z Kuřimi, taktéž z 90 cm. Kategorie 9 až 10 let. První Konečný Martin, Tišnov, 117 cm. Druhá Hlávková Lucie Moravské Kynice, 110 cm. Třetí Večeře Jaromír Moravské Kynice, 105 cm. Čtvrtá Kubíková Dorota z Podlesí s výkonem 100 cm. Pátá Syslová Kateřina z Kuřimi 95 cm. Šestý Votýpka Tomáš z Kuřimi 95 cm. Sedmý Prudek Adam Kuřim 90 cm. A osmá byla Procházková Nikol z Kuřimi s výkonem 70 cm. Kategorie 11 až 12 let dívky. První Hledíková Jana z Moravských Kynic s výkonem 129 cm. Druhá Řehořová Kamila z Moravských Kynic 126 cm. Třetí Káleová Simona z Moravských Kynic 117 cm. Čtvrtá Staroštíková Kristýna z Moravských Kynic 117 cm. Pátá byla Hanáková Tereza z Moravských Kynic s výkonem 110 cm. Šestá Sikorová Lenka z Podlesí 95 cm. A konečně Kosíková Anna Moravské Kynice 85 cm. Kategorie 11 až 12 let chlapci. První místo Pešek Michal z Kuřimi 137 cm. Druhé místo obsadil Srnec František z Moravských Kynic s výkonem 122 cm. A třetí Cvíner Jan z Tišnova s výkonem 110 cm. Kategorie 13 až 14 let chlapci. Na prvním místě Matoušek Jaroslav z Tišnova s výkonem 148 cm. Druhý byl Kopečný Milan z Tišnova 148 cm. Třetí Houbal Tomáš Moravské Kynice 145 cm. Čtvrtý Dušek Jakub Tišnov 139 cm. Pátý Lidmila Jan, Moravské Kynice 133 cm. Šestý Sikora Vít z Podlesí 130 cm. Sedmý Dančák Radek, Moravské Kynice 120 cm. A osmý Frič Tomáš z Kuřimi s výkonem 110 cm. Kategorie 13 až 14 let dívky. Na prvním místě Pacelová Veronika Stišnova s výkonem 118 cm. Druhá Cvínerová Jitka z Tišnova 115 cm. Třetí byla Srncová Monika z Moravských Kynic s výkonem 110 cm. A čtvrtá Šiprová Lucie z Kuřimi s výkonem taktéž 110 cm. Tělovýchovná jednota Sokol Moravské Kynice uspořádala s pověřeným Tělovýchovné unie Brněnska okresní přebor dorostu ve stolním tenisu okresu Brno-Venkov pro ročník 2008. Turnaje se zúčastnilo celkem 13 hráčů a jedna hráčka z 5 oddílů. Tišnov, SK Kuřim, Lažánky, Silůvky a Mokrá. Soutěže jednotlivců se hrály nejdříve skupinovým systémem, kdy první dva ze skupiny postupovali mezi nejlepších 8 a dále se hrálo vylučovacím způsobem. Hráči, kteří se ve skupině umístili na 3. a 4. místě, hráli následně soutěž útěchy. Hráči svá utkání odehráli až do konečného pořadí jednotlivců. Soutěže 4 her byly hrány na jednu porážku. Dvou hry vyhrál Martin Gala z Lažánek, druhý byl Jan Skříšek z Tišnova, třetí byl Ondřej Novák ze Slůvek. Kuřimskému Davidu Lemperovi patří pěkné 6. místo, druhý kuřimský zástupce David Sedlář skončil 10. Ve 4 hrách byli nejlepší Fischer s Horkým ze Slůvek,
Druhé místo patřilo hráčům SK Kuřim Sedlářovi s Lemperou. Třetí skončil lažansko-tišnovský pár Gala Cardová.